kteří hráči by si zasloužili větší plat. To si ukážeme v dnešním videu. V pondělí už jsme si ukazovali fotbalisty, kteří dostávají příliš velký plat. Dnes tomu bude naopak a ukážeme si hráče, kteří dostávají málo a zasloužili by si mnohem více. Ve videu uvidíte mladíky, zkušené harcovníky a platy některých hráčů vás do zajista překvapí. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň, pokud chcete video o top 10 nejlépe placených hráčích v současnosti, tak to pište do komentářů a napište tam nejlépe placení fotbal. Takže zaspomíte komentáře, pokud chcete příští týden i tohle video. No a my už jdeme na náš žebříček top 20 hráčů, kteří jsou z mého pohledu nedostatečně placení. Začínáme 20. místem, na kterém se umístil Mousa Dembele z Lyonu. Jehož týdenní plat činí pouhých 47 tisíc euro. Samozřejmě pro normálního člověka jsou to obrovské peníze a každý z nás by si přál mít stejný plat. Jsem si naprosto jistý, ale ve světě fotbalu jsou to na té úplně nejvyšší úrovni, dalo by se říct, pouze drobný. Stačí se podívat na pondělní video, ve kterém jsem mluvil o přeplacených hráčích a částky si srovnat s dnešním videem. Jo, pokud srovnáte Dembeleho s hráči, který jsem zmiňoval v minulém videu, pochopíte, proč jsem říkal, že 47 tisíc jsou v uvozovkách jenom drobný. 19. bude levý back Chelsea Emerson, který týdně bere 42 tisíc euro. Dlouhou dobu jsem o něm mluvil jako o skvělé variantě na kraj obrany a potenciálnímu hráči základní sestavy, což se potvrdilo až v letošní sezóně a nahradil Marcos Alonza. Sebajos přišel do Anglie jako talentovaný fotbalista, ale v několika málo zápasech ukázal, že je to naprosto rozdílový hráč a tahoun Arsenalu. Plat 52 tisíc euro je vzhledem k jeho fotbalovým schopnostem velice nízký. Pro porovnání takový šaka bere dvojnásobek a ani zdaleka nedosahuje kvality Bajose. Nová posila Atletika Madrid Mario Hermoso kvůli penězům určitě nepřestupoval. Jeho plat činí pouhých 21 tisíc euro, zatím nejméně ze všech fotbalistů, které jsme si v dnešním videu ukázali. Zvlášť u hráčů, kteří přestupují, to není zrovna obvyklý, aby měli takhle nízký platy, ale... Hermosoma smůlu. Bratr Eden Hazarda si po přestupu do Dortmundu také zrovna pískat nemůže. Torgan vydělává 30 tisíc euro a i když si polepšil, tak na to, že přestoupil jako důležitý hráč do druhého největšího celku v Německu, tak ve srovnání s jinými velkými týmy a s jinými velkými hráči příliš mnoho peněz nevydělává. Eriksen už má plat o něco vyšší, 75 tisíc euro, což na první pohled není úplně špatný, ale potřeba si uvědomit, že Eriksen patří k nejlepším středním záložníkům na světě a pokud to srovnáme například s De Bruynem, který vydělává 350 tisíc euro, tak můžeme vidět obrovský, ale obrovský nepoměr. Jo, prostě Eriksen, De Bruyne, přibližně stejný fotbalisti, i když Kevin asi o něco lepší, ale plat čtyřikrát menší pro Eriksena. Takže on by si určitě zasloužil víc, což si myslím, že se stane po sezóně hned, jak přestoupí. Loftus si v Chelsea přijde na 35 tisíc tý... Loftus si v přijde na 35 tisíc euro týdně. Loftus si v Chelsea přijde na 35 tisíc euro týdně, což je vzhledem ke zranění částečně pochopitelný, ale hráč si o kvalitami je při plném zdraví jeden z nejlepších v Anglii a já si myslím, že by si přece jenom zasloužil něco větší plat, i když v tomhle případě to není úplně 100% a není to tak, že musí prostě dostat větší plat, okamžitě se ho zaslouží. Přece jenom ty zranění tady v tomhle případě dávají trochu smysl, ale i tak si myslím, že kdyby dostal o něco víc, tak by se nikdo nezlobil. Teď půjdeme finančně hodně dolů. Velký talent a odchovanec Lestru Harvey Barnes si týdně vydělá pouze 10 000 euro. Na to, že v Lestru hraje pravidelně, je to Angličan a má obrovský potenciál, bych očekával o něco větší sumu, možná o něco hodně větší sumu, ale i taková je realita odchovanců, kteří občas prostě hrají za mín peněz. Další hráč Tottenhamu, znovu jeden z nejlepších hráčů v Premier League na svém postu, Toby Alderweireld, dostává týdně 50 000 euro, Což sice není úplně málo, ale vzhledem k jeho fotbalovým schopnostem je to neuměrná částka. Stačí si jeho plat srovnat s Otamendym, který dostává téměř 4 více, konkrétně 180 tisíc, ale vždyť i takový rocho dostává 110, takže očekávám, že po sezóně se to by plat pravděpodobně po přestupu zvýší a i kdyby náhodou zůstal v Tottenhamu, tak 100% jeho plat musí jít nahoru. Tentokrát se pro změnu vrátíme do Atletika Madrid, znovu se bude jednat o letní posilu, v tomhle případě o Markosa, který dostal naprosto stejný plat jako Mario Hermoso, tedy 21 tisíc euro týdně. Vzhledem k tomu, že se jedná o fotbalistu, který by měl nastupovat v základní sestavě, je to na takhle velký klub extrémně nízký plat a, a tady bylo jasně vidět, že Jorente odešel z Reálu kvůli tomu, že nehrál a chtěl hlavně hrát. Nešlo mu o peníze a myslím si, že on se vyhraje a určitě si vybojuje větší plat. Začínáme první desítku a na našem radaru se objevil také Casemiro. Je to asi jeden z největších šoků, protože jedná se o fotbalistu Real Madrid, kteří jsou obecně hodnoceni velice vysoko, navíc zde působí už několik let, přesto jeho plat naprosto podprůměrný a upřímně 47 tisíc na čtyřnásobného vítěze Ligy mistrů, to není zrovna ideální plat. Deváté místo a záložník Lyonu O.R. je na tom ještě hůře a musí si vystačit z 26 tisíce euro týdně. Na sváču asi v pohodě, ale <laughs> ve fotbale to není úplně žádný zázrak. Přitom talent je to obrovský a očekávám, že v blízké budoucnosti půjde jeho plat nahoru, ať už v Lyonu nebo někde jinde. Další naprosto nepochopitelný plat. Benjamin Pavard letos v létě přestoupil do Bayernu, ale jeho plat by se měl pohybovat někde okolo 23 tisíc euro týdně. Ano, slyšíte správně, 23 tisíc euro týdně pro obránce v základní sestavě Bayernu. Naprosto nepředstavitelně malá suma na takhle velký klub, ale asi chtěl zůstat v Německu, chtěl hrát za ten největší klub, tak se smířil i s menším platem. Vracíme se do Anglie a konkrétně se podíváme pravděpodobně na nejlepšího levýho beka na světě, Andrew Robertsna. A jeho plat? Vzhledem k jeho výkonům směšných 50 000 euro týdně. Naprostý neuměr vzhledem k jeho výkonům. Za mě to reálně nejlepší levýbek na světě, takže tohle je extrémně, extrémně podhodnocený plat. Tilemans letos v létě přestoupil do Lestru, ale kvůli financím to stejně jako u několika předchozích hráčů v tomhle žebříčku určitě nebylo. Jurie je minimálně mnou vysoce hodnocený střední záložník, ale v Lestru dostává týdně pouze 33 000 euro. Určitě si dovedu představit, že by mohl dostávat mnohem, mnohem více v nějakých jiných větších klubech. A za mě reálně už měl letos jít do jiného klubu. V Lestru zkrátka hrál půl roku, ukázal, že na to má a myslím si, že už reálně měl jít teďka do top klubu v Premier League. Dostal by mnohem víc peněz, měl by mnohem větší šanci za zářit a takhle jenom hraje za méně peněz. Druhý pek Liverpoolu, tentokrát z pravé strany Alexander Arnold, který dostává dokonce ještě méně než jeho kolega. 40 tisíc euro je vzhledem k jeho výkonům, dalo by se říct naprostej výsměch. Prostě Arnold není to o tom, že Arnold by odehrál jednu dobrou sezonu, ale už delší dobu, přestože je mladý, tak už delší dobu je v základní sestavě, nedělá chyby je výborný směrem dopředu a dalo by se říct, že taky řadí se dejme tomu do top 5 pravých obránců. Přesto jeho plat 40 tisíc euro. Ze začátku ukrajinského beka ve službách Manchester City nikdo nebral vážně, ale dnes už je respektovaným členem základní sestavy. Jeho plat tomu však neodpovídá a musí se uspokojit z 20 tisíc euro týdně. Dostáváme se do finálové trojce, kterou otevírá obrovský talent anglického fotbalu, který ohromuje německou Bundesligu ano, Jaden Sancho, asi největší hvězda Borussia Dortmund, přesto si týdně vydělá pouze 38 tisíc euro. Když to srovnáme například s Gecem, který bere 191 a neodvede ani polovinu výkonu a nedá ani polovinu práce, kterou dělá Sancho, tak je to celkem smutná písnička. Ale jsem si naprosto jistý, že po sezóně se to bude měnit. Druhý bude znovu člen Manchester City a další vycházející hvězda Albionu Phil Foden. Stále ještě mladoučký fotbalista, který už má ale kvalitu na základní sestavu, pouze konkurence v modré části Manchesteru je tak obrovská, že zatím nastupuje pouze z lavičky. Přesto ale 12 000 euro týdně, vzhledem k jeho výkonům, není úplně přiměřený a bez sporu by si zasloužil lepší nabídku, která by odpovídala jeho předvedeným výkonům. První místo a dal by se říct smutný vítěz, protože plat, který dostává Declan Rice je spíše urážející. 3000 euro týdně za hráče, který je klíčovým hráčem vašeho týmu a nastupuje také v anglické reprezentaci je přinejmenším zarážející, ale abych spíše řekl urážející. Jako reálně 3000 už je na vrcholový fotbal extrémně, extrémně málo a jinýho hráče jsem asi na první místo mohl vybrat velice, velice těžko. A nemusím chodit jako daleko k nějakému příkladu, protože stačí se podívat, o kom jsem mluvil v přeplacených hráčích. Ano, Jack Wilshere 100 000, Declan Rice 3000, chcete si porovnat jejich přínos týmu úplně někde jinde, stejně jako plat úplně někde jinde. Jo, takže tady nedává smysl prakticky vůbec nic. Do komentářů dejte vidět, který hráč by si podle vás zasloužil větší plat. Klidně můžete složit i váš žebříček. Čísla se ve skutečnosti samozřejmě můžou lišit různými bonusy. Nikdy nevíme 100% kolik ty hráči dostávají, ale... Může to být i nějaký dodatky ve smlouvě a tak dále. Každopádně tohle je nějakým způsobem, nebo jsou to čísla, které jsou veřejně známí, otázka, na kolik procent jsou 100% pravdiví. Ale minimálně z nějaký velký nebo větší části by to takhle mělo být. No, je neuvěřitelný, jaký je mezi fotbalistama rozdíl. A to klidně může být i v jednom klubu. Jo, že prostě máte hráče, kteří mají úplně jinou roli a často, nebo ne často, ale v některých případech hráč, který má důležitější roli, dostává menší plat. Nedává to úplně smysl, ale i takový je občas fotbal. No, pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.